Čili poslední dvě přednášky jsme se zabývali kritérii pevnosti a zejména v té poslední to bylo kritérium Morovo, potom kritérium Beltramiho a kritérium Hubera, Misese a Henkeho. To kritérium Morovo bylo zejména pro materiály, které byly křehké, když sigma dovolené v tahu a v tlaku bylo výrazně odlišné. Viděli jsme potom, že z hlediska aproximace to vycházelo nějak takto, když jsme Huygově zobrazení, toto jsou hlavní napětí, toto je počátek souřadného systému, tak tady jsme měli sigma dovolené v tahu nebo sigma na mezipevnosti v tahu podle toho, co jsme potřebovali. Tady jsme měli sigma na mezipevnosti nebo sigma dovolené v tlaku, toto byla stejná hodnota. No a takto potom vycházela ta lomená aproximační čára, Huygovy čáry dovolených napětí. Takže to byla Morova hypotéza. Pokud se k tomu chcete něco doptat, nebo abych řekl jinými slovy, tak jsem váš teďka chvilku. Pokud ne, tak další hypotéza byla Beltramiho, kde to bylo založeno na měrné potenciální energie napjatosti. Když to bereme pro ten dvojosý napěťový stav, tak je to závislé na tom sigma 1, sigma 2. No a toto má být menší nebo nejvíc rovno dovolené hodnotě té potenciální energie napjatosti. Z toho nám potom po úpravách vyšlo, že sigma redukované podle Beltramiho hypotézy se dá počítat z výrazu sigma 1 na druhou minus 2 mi sigma 1, sigma 2 plus sigma 2 na druhou. Říkali jsme tomu tedy redukované napětí. Je to napětí, které podle té hypotézy je stejně nebezpečné jako jednoosý napěťový stav, kde to mi bylo Poissonovo číslo. No a to kritérium pevnosti potom se změnilo na tvar, že toto redukované napětí má být menší nebo nejvíc rovno dovolené hodnotě napětí. Tak to byla ta hypotéza Beltramiho. Vzpomeňte si, že jsme vycházeli z toho, jak se počítá měrná potenciální energie napjatosti. My jsme si to ukazovali pro trojosý napěťový stav, kde jsme znali hlavní napětí sigma 1, sigma 2, sigma 3. V těchto směrech potom byly hlavní deformace epsilon 1, epsilon 2, epsilon 3. A tuto energii jsme potom mohli počítat z výrazu 1 polovina sigma 1 epsilon 1 plus 1 polovina sigma 2 epsilon 2 plus 1 polovina sigma 3 epsilon 3. Když za ty epsilony jsme dosazovali z rozšířeného tvaru Hookova zákona, že tam bylo 1 lomeno modul pružnosti v tahu sigma 1 minus Poissonovo číslo sigma 2 minus Poissonovo číslo sigma 3 a tak dál pro ty další poměrné deformace. Tak odsud z té úpravy nám vyšel takovýto výraz pro to redukované napětí a ta podmínka pevnosti formálně je sigma redukované, které se takto počítá, je menší nebo nejvíc rovno sigma dovolené. Tak pokud je nějaký dotaz k té Beltramiho hypotéze. V tom Morově zobrazení potom jako aproximační čára vyšla elipsa, kde tady jsme měli ty stejné hodnoty sigma dovolené. Toto byla ta Beltramiho elipsa. Bylo to souměrné podle této osy. Zase toto je sigma 1, sigma 2. Ukazovali jsme si, že v oblasti všestranného tlaku ta hypotéza selhává, což bylo důvodem, že Huber, Mises a Henke zhruba ve stejnou dobu v různých místech přišli s myšlenkou, že o porušování tělesa rozhoduje nikoliv tato celková měrná potenciální energie napjatosti, ale energie napjatosti na změnu tvaru.
která se získá tak, že od té celkové energie se odečte energie na změnu objemu, dostáváme energie na změnu tvaru a ta má být menší nebo nejvíc rovná dovolené hodnotě energie na změnu tvaru pro jednoosý napěťový stav, čili souvisí to zase s tím sigma dovoleným. My jsme si rozkreslovali potom na základě principu superpozice napětí, jak počítat tuto energii. Vydělovali jsme z tohoto napěťového stavu ten napěťový stav, který vede ke změně objemu. No a když jsme počítali energii napěťového stavu, který vede ke změně objemu, a když jsme to odečítali od této hodnoty energie, tak jsme dostali energii na změnu tvaru. Výsledkem potom bylo, že sigma redukované podle Hubera, Misese a Henkeho jsme mohli počítat z výrazu, který je hodně podobný tomu, co zjistil Beltrami, sigma 1 na druhou minus sigma 1, sigma 2 plus sigma 2 na druhou. Jako kdyby to mí mělo hodnotu 0,5. Říkal jsem vám, že až budete někdy v budoucnu potřebovat teorii plasticity, tak se dovíte, že při mí 0,5 se nemění objem a souvisí to velmi dobře s tou hypotézou HMH. Čili kritérium pevnosti potom je, toto redukované napětí má být menší nebo nejvíc rovno sigma dovolenému. Obě ty energetické hypotézy jsou pro případ, že sigma dovolené v tahu je přibližně stejně velké jako sigma dovolené v tlaku. No a co se týče aproximace v Huygově zobrazení, tak prochází to opět těmito body. Je to zase elipsa, která je takto protáhlejší. Je to Huber, Mises, Henkeovo řešení. A my jsme si ukazovali v souvislosti se středním napětím, které jsme počítali jako aritmetický průměr sigma 1 plus sigma 2 plus sigma 3 lomeno 3, že ta hypotéza má fyzikálně oprávnění tenkrát, když to střední napětí je tlakové, čili menší nebo nejvýš rovno nule. Z toho nám potom pro ten náš dvojosý napěťový stav, když sigma 3 bylo nulové, vyšlo limitně, že to platí pro případ, že sigma 2 rovná se minus sigma 1, což jsme si ukázali, že je rovnice této přímky, takže v této oblasti ta hypotéza fyzikálně ospravedlněna není. Naopak v této oblasti je nejlepší z těch 6, které jsme si vyjmenovali. Tak to se dělo posledně na přednáškách. Pokud jsou k tomu nějaké dotazy, tak se ptejte. My jsme začali s tím kroucením. Už jsme si říkali nějaké základní pojmy, které budeme potřebovat, takže tady jsme si pravděpodobně kreslili něco takového, nějaký takovýto válec, který máme z jedné strany vetknutý, toto je střednice, no a tady to bylo zatíženo jiným způsobem, než jsme doposud poznali, a sice momentem, který otáčí kolem této osy, řekněme osy X. No a řekli jsme, že tomu budeme říkat kroutící moment, označíme to třeba M s indexem K. No a chceme zjistit, jak se projeví ten kroutící moment na napěťovém a deformačním stavu. Že stále se vracíme k tomu, co jsme si říkali na začátku těch našich přednášek, že ta pružnost a pevnost je k tomu, aby zjistila, jak se součást vlivem zatížení a materiálu a tvaru deformuje a zda při tom deformování nedojde k porušení materiálu nebo k nějaké mezní hodnotě toho napěťového stavu. Tak, dneska si budeme ukazovat, jak se dozvíme v nějakém obecném místě, třeba v nějaké vzdálenosti x, na nějakém poloměru r, jak to vypadá s napěťovým stavem. A dopředu si zase vyzraďme, k čemu máme dospět. Bude to způsobovat
tento kroutící moment, který se projeví v napětí, které v tomto místě bude smykové a bude se počítat z výrazu MK, ale já tady napíšu třeba index V jako vnitřní, ať si uvědomíme, že to není ten zátěžný účinek přímo, ale že to je ten vnitřní účinek v místě řezu, kde počítáme napětí, poděleno polárním momentem setrvačnosti plochy příčného řezu a vynásobeno vzdáleností od toho pólu, čili tím R. No ale to je hodně dopředu, toto si musíme nějak zdůvodnit, že tomu tak skutečně je a budeme zase využívat Eulerovu metodu řezu k tomu, abychom tento vztah si odůvodnili, abychom věřili, že tomu tak skutečně je. Tak v první řadě nemusíme to v tomto případě uvolňovat, že když půjdeme z levé strany, tak nám budou ty vnitřní účinky dostupné, takže takto si myslíme ten eulerovský řez. Zůstane nám z toho toto. To je ta střednice, už to nebudu kreslit axonometricky, jako bychom se dívali v tomto pohledu na tu naši součást. Takto máme ten prvotní vnější zátěžný účinek, který jsme si označili tím symbolem MK. No a v tomto řezu hledáme vnitřní účinek, který bude vyrovnávat působení toho účinku vnějšího. Je to pořád dokola, je to pořád ta Eulerova metoda řezu. A zase to vychází z těch Newtonových zákonů. Že toto těleso, když se bude zatěžovat tím kroutícím momentem, tak se nám to trošičku natočí, jakoby zkroutí, ale pak to zůstane v klidu. Že? Čili musí to být v rovnováze. Z hlediska principu akce a reakce potom ten moment, který to drží v rovnováze v tom vetknutí, musí být stejně velký, ale opačně orientovaný s tím zatěžujícím kroutícím momentem. A když se dostáváme do vnitřku toho tělesa tím eulerovským řezem, no tak budeme uvažovat podmínky rovnováhy takovéhoto kousku té řešené soustavy. Takže můžeme si představit, že v tomto místě to bude uváděno do rovnováhy nějakým momentem, který označíme takto, MK vnitřní, a budeme tento moment muset zase určit. No, v první řadě napišme si rovnice rovnováhy všechny, které můžeme. Tak znovu připomeňme si, že toto je naše osa X, takto by třeba směřovala osa Y, takto by směřovala osa Z, byla by kolmá třeba směrem k vám z tabule. Takže bychom mohli psát ty rovnice rovnováhy mezi vnějšími a vnitřními účinky takto. Součet všech sil ve směru osy X má být 0. V tomto směru nám žádné síly nepůsobí, takže to bude samozřejmě jednoduché. Druhá rovnice. Součet všech sil ve směru osy Y musí být 0. Ani ve směru osy Y tady žádné síly nepůsobí. Když tam nepůsobí prvotní a druhotné vnější síly, tak tam nebude v tomto směru ani vnitřní síla. Pak tam máme další rovnici rovnováhy, bereme to jako prostorovou úlohu, že tak budou 3 složkové, 3 momentové rovnice. Součet všech sil ve směru osy Z musí být rovno 0, tak to máme ty složkové rovnice. Pak máme momentové, součet všech momentů, které otáčejí kolem osy X, musí být 0. Další součet všech momentů, které otáčejí kolem osy Y, musí být 0 a konečně součet všech momentů otáčejících kolem osy Z má být 0. Tak to jsou všechno rovnice, které si můžete pamatovat už ze statiky.
A vychází to z toho, že těleso je v klidu, když součet všech sil, které na to těleso působí, dává nulu. Tak aby ty součty byly nula, tak jsou k dispozici tyto rovnice. Že to jsme řekli, že je splněno vždycky, protože žádné síly nepůsobí ve směru těch os x, y a z. Ten moment, který jsme tady označili jako kroutící, nám otáčí kolem osy x. Takže z této rovnice můžeme napsat mk minus ten hledaný žlutě kreslený moment mk vnitřní. No, aby to bylo v rovnováze, tak výslednice musí být nulová. No a kolem osy y nepůsobí žádné silové dvojice, takže to je splněno vždycky, kolem osy z taky. Takže ty rovnice rovnováhy nám poskytují pouze tuto informaci a v našem případě, jak to máme takto jednoduchým způsobem zatíženo, tak vidíme, že ten vnitřní moment je stejně velký jako ten vnější. To nemusí být vždycky splněno, my si ukážeme za chviličku nějaký příklad na to, až si odvodíme ten vztah, podle kterého budeme počítat napětí. Tak teď se podívejme na tento řez z tohoto pohledu. Nakresleme si to tam jakoby pod lupou ve zvětšení. Tak to nám třeba bude působit ten kroutící moment vnitřní. Toto je plocha příčného řezu S. No a v ní budeme hledat, jak to vypadá s napětím. Očekáváme, že ten vnitřní účinek, ten kroutící moment vnitřní, způsobí smykové napětí. Takže si zvolme v nějakém místě, třeba tady v nějakém úhlu d beta, takovýto element. Toto je poloměr R, toto je přírůstek dr. No a tady jsme si vyjmuli takovouto plošku. No a v té plošce očekáváme, že bude působit to smykové napětí. Tak si ho tady znázorněme třeba takto. Nevíme o něm zatím v podstatě nic, takže bychom si mohli myslet, že to souvisí s tím R, s tou vzdáleností od tohoto pólu, od tohoto počátku, a že by to eventuálně mohlo souviset také s tím úhlem beta. No ale že to s tím beta nesouvisí, to můžeme velice rychle zjistit, protože je to všechno souměrné kolem této osy. Takže když budeme mít na stejném poloměru R takovýto element, kde to beta by bylo odlišné, tak budeme očekávat, že to napětí bude stejně velké jako v tomto místě. Takže zůstaneme při tom, že to napětí nějakým způsobem je závislé na poloměru, kde ho chceme počítat. Co můžeme napsat hned, je ta bilanční rovnice. Tento vnitřní kroutící moment musí být dán přírůstky těch nekonečně malých kroutících momentů, které vzniknou z toho, že smykové napětí vynásobíme touto ploškou ds. Tím vzniká síla, která je na této nositelce. No a ta síla má toto rameno R. Čili kráté R dostáváme nekonečně malý moment.
No a když posčítáme všechny tyto momenty v celé té ploše příčného řezu, tak je to integrál přes plochu příčného řezu z tohoto výrazu. Takže ten kroutící moment vnitřní je dán výrazem integrál přes celou tuto plochu příčného řezu z výrazu toto smykové napětí, o kterém zatím toho moc nevíme, kráte velikost plochy, což je elementární síla, vynásobíme ramenem, dostáváme moment, je to moment, který otáčí v tomto smyslu. No a v těch jednotlivých ploškách, které si tady můžeme pozvymýšlet, působí také ty momenty. No a když je tedy posčítáme, tak musíme dostat ten výsledný kroutící moment. Tak toto všechno víme, ale brání nám v rozhledu to, že zatím nevíme, co dosadit za tuto funkci. Tady máme to R jako nezávislé proměnnou, tady zatím v podstatě moc toho nevíme o tom rozložení napětí. Takže potřebujeme, tak jako vždycky, když aplikujeme Eulerovu metodu řezu, potřebujeme nějakou představu o deformaci a z té představy o deformaci se něco dozvíme o napětí. Čili to, čemu říkáme deformační rovnice nebo deformační podmínka. Tak si vzpomeňme, co už víme o té pružnosti. Tak pokud se nám podaří ten napěťový stav nahradit jedinou složkou napětí, tím smykovým napětím, tak si můžeme uvědomit, že jsme si přednedávnem odvozovali Hookův zákon pro prostý smyk, který má vztah modul pružnosti ve smyku G kráte skos gamma. A připomeňme si, že ten modul pružnosti ve smyku je dán modulem pružnosti v tahu poděleno 2x 1 plus Poissonova číslo ní. To jsme si všechno odvozovali. Když je to homogenní izotropní materiál, tak se můžeme spolehnout na tuto závislost. No a když chceme něco vědět o tom tau, no tak se budeme snažit něco vědět o tom skosu, o tom, co je tam označeno tím symbolem gamma. No tak si pomožme tak, že když to chceme na tom obecném poloměru R v nějaké obecné vzdálenosti x, tak si tady myslíme ještě jeden soumezný, čili nekonečně blízký řez ve vzdálenosti dx a podívejme se potom, jak by to mohlo vypadat na takovéto části, té řešené části. No a toto si nakreslíme ve zvětšení a budeme tam zkoumat, jak to asi může vypadat s tím skosením. Tak to, co je tam červeně kresleno, jsem tady zase ve zvětšení nakreslil. Toto je nekonečně malé dx. Toto je poloměr R. No a my se můžeme zaobírat nějakým místem jakoby na povrchu tohoto elementu. Řekněme si, že toto je nějaký bod A. A podíváme se, kam se podle našich představ ten bod A dostane po zatížení tím krouticím momentem. Zase, pro jednoduchost si to myslíme, že to tady máme vetknuté, že to máme zalepené ve stěně a budeme se dívat, co s tím udělá ten vnitřní účinek, jak ho tady máme kreslený ten M, K, V. Tak tento bod A se nám zřejmě dostane do nějaké jiné polohy. Tady bychom si mohli označit třeba A s čarou. No a teď vidíme, že toto je úhel natočení, řekněme nějaké dφ.
bude asi velmi malý, když toto je velmi malé. Toto je nekonečně malé, takže ten úhel natočení bude asi taky nekonečně malý. Tady jsme mohli si myslet povrchovou přímku na tom elementu, kde pátráme potom, jak to vypadá s deformací. A ta povrchová přímka, vzhledem k tomu, že tento bod přešel do toho bodu A s čarou, se nám taky změní, bude vypadat nějak takto. Ve skutečnosti by to byla šroubovice s nějakým velkým stoupáním. A když to máme nekonečně malé, tak můžeme myslet, že to je přímka. A můžeme si tady zakotovat to, o co nám jde. Toto je ten úhel zkosení, to gamma, které tady máme v tom vztahu pro prostý smyk. No a teď můžeme se pokusit dát do souvislosti tento úhel s tím, jak si představujeme, že se nám ta součást deformuje. Čili ta vzdálenost AA s čarou, to je délka tohoto obloučku. No a tu si můžeme vyjádřit buď to z toho úhlu dφ, takže je to r kráte dφ. To dφ je v obloukové míře, takže to můžeme takto počítat. No a když to bereme z té druhé strany, z hlediska toho skosu, tak je to úhel skosu kráte tato vzdálenost dx. No a nám se jedná o ten úhel skosu. Takže můžeme odsud vyjádřit skos gamma, že to je r kráte dφ podle x. No a co očekáváme? Očekáváme, že se nám bude celý ten příčný řez natáčet současně, čili v tom daném řezu to dφ bude v podstatě konstantní, tak také tato hodnota se může očekávat, že bude konstantní. Takže vidíme, že ten skos je lineárně závislý na vzdálenosti od pólu. No a vracíme se do Hookova zákona pro prostý smyk. Můžeme tady dosadit z těchto dvou vztahů a máme smykové napětí rovná se modul pružnosti ve smyku G kráte poměrný úhel kroucení dφ podle x kráte r. Tady je ta závislost, kterou potřebujeme, abychom mohli pokračovat v řešení této bilanční rovnice. Když se na to podíváme, když si to prohlídneme, tak to G je konstantní, poměrný úhel zkroucení je konstanta, pokud se nám nemění průřez toho, co kroutíme. A vidíme, že nám to lineárně závisí na vzdálenosti od pólu. Ještě nejsme hotoví, že zatím máme jenom tu deformační představu a z deformační představy zjišťujeme, jak to asi může vypadat s rozložením napětí. No a teďka tento vztah budeme využívat k dořešení této rovnice. Tak v našem případě to MK vnitřní je stejně velké jako ten prvotní vnější zatěžující účinek, takže můžeme napsat MK rovná se integrál přes plochu příčného řezu. Dosadíme si za to naše tau z tohoto výrazu, čili G modul pružnosti ve smyku kráte dφ podle x kráte r, to je toto. Pak tady máme ještě jedno r, čili r na druhou, kráte ds.
Budete vidět z těch předních řad tady na toto místo, tak já to budu psát, je to lepší než na tu vedlejší tabuli, ať je to někde poblíž u sebe. Tak toto je konstanta, to můžeme vytknout před integrál, toto můžeme vytknout před integrál a dostáváme modul pružnosti ve smyku krát poměrný úhel d phi dx, integrál přes plochu příčného řezu r na druhou krát ds. Tak, toto známe. Toto je jenom nějaká charakteristika plochy, ale my už jsme ji jednou poznali, když jsme si počítali, co to je osový moment setrvačnosti kruhového průřezu, tak jsme tady ten polární moment využívali. Čili toto můžeme označit tím symbolem polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu. Takže zatím máme vztah kroutící moment rovná se modul pružnosti ve smyku kráté poměrný úhel zkroucení kráté polární moment. Toto nám trochu vadí, že? To bychom potřebovali nahradit tak, abychom tam dostali to smykové napětí. Tak si zase pomožme s tím, co už známe. Tady ten výraz máme taktéž g kráté d phi podle x. To je ono. Tak to tam dosaďme. Kroutící moment rovná se toto, což je tau lomeno r, když osamostatníme to, co máme tady v tom oválu, je to tau lomeno tímto r, kráté ten polární moment setrvačnosti je p. No a tady jsme krůček od toho, co jsme chtěli dokázat, že sice to smykové napětí tau, když to tady vyjádříme, se dá počítat z výrazu kroutící moment poděleno polárním momentem setrvačností kráté vzdálenost od pólu. No a to je zásadní vztah, který budeme používat vždy, když budeme kroutit kruhové a mezikruhové průřezy. Vidíte, že ta struktura toho vztahu je trošku podobná tomu, co jsme zjistili při ohybu. Tady bylo ohybové napětí, tady byl ohybový moment, tady byl osový moment setrvačnosti plochy a tady byla vzdálenost od neutrální osy. U toho kroucení je to smykové napětí, které se váže k tomu vnitřnímu účinku kroutícímu momentu. Tady je polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu, tady je vzdálenost od pólu. Tak to je dobře, máme vztah, který nám určuje napětí. Budeme si moct vykreslit, jak to s tím napětím teda vypadá, když to vypadá takto. Když máme tento případ, když by toto bylo třeba označeno R0, abychom to srovnali s tím, co jsme si tady na začátku nakreslili, tak toto by bylo třeba označeno jako R0. Teď tam máme ten kroutící moment, toto je plocha příčného řezu. No a budeme si vykreslovat, jak to v závislosti na obecném R vypadá. S tím smykovým napětím. Tak tam, kde to R je 0, tak jsme v tom pólu. Tak ať je ten kroutící moment jakkoliv velký, tak to smykové napětí je tam 0. Čili vycházíme z tohoto místa a je tam nulové napětí. Když bychom to vykreslovali takto, tak v daném řezu je ten vnitřní účinek konstantní, je tam konstantní polární moment setrvačnosti, čili toto je konstanta, je to lineárně závislé na tom R. Takže bychom si mohli vykreslit třeba průběh toho smykového napětí takto. Tady jsme řekli, že je nulové, největší bude na tom povrchu. Toto je průběh toho smykového napětí.
Čili tady je tau maximální tam, kde R se rovná R0, abychom byli na tom povrchu. K tomu se za chviličku vrátíme. Budeme potřebovat zřejmě zjistit, jak psát podmínku pevnosti, abychom zajistili, že také tyče, které budeme kroutit, nám nepopraskají během zatížení. Když jsme si říkali, že ta pružnost vždycky chce znát napěťové stavy z hlediska dimenzování a případného porušení a že chce znát také ty deformační stavy, tak se podívejme, jak budeme charakterizovat změnu tvaru při tom kroucení. Zřejmě tím úhlem skrutu, tímhletím. Takže když bychom se zaměřili na to, co jsme chtěli na začátku řešit, tak jsme si mohli říct, že toto je celková délka té tyče kruhového průřezu, že ten vnější poloměr je R0, že toto je zátěžný účinek. No a chtěli bychom vědět vlivem tohoto zátěžného účinku, kam se dostane třeba tento bod B. Tak ten bod B by se nám dostal do nějaké polohy třeba B s čarou. Tady bychom viděli potom nějaký úhel zkroucení delta phi. Tak teď bychom chtěli zjistit, jak to delta phi počítat. Skrutu. My už tady něco máme. Čili budeme vycházet z tohoto vztahu. A už víme také, jak to napětí počítat. Čili tady si dosaďme za to napětí. Je to ten kroutící moment poděleno polárním momentem setrvačnosti kráté R. Když jsme dosadili na levou stranu, rovná se modul pružnosti ve smyku G kráté změna toho úhlu d phi podle x kráté R. Tak teď to můžeme všecko vydělit tím R, no a dopočítávat přírůstek toho úhlu zkroucení. Phi rovná se kroutící moment, polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu, kráté modul pružnosti ve smyku G, kráté dx. No a to, co jsme tady získali, tak to je diferenciální rovnice. Nezávislé proměna je x, tady je s přírůstkem. Toto jsou všecko hodnoty, které pro to naše zadání jsou konstantami. No a toto je závislé proměna. Čili je to jednoduchá diferenciální rovnice. Když to budeme integrovat po obou stranách, tak získáme právě ten úhel zkroucení, o který nám šlo, že to je mk, je to po celé délce, čili od 0 do L, podle toho, jak to tam máme znázorněno, po L poděleno polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu poděleno tím modulem pružnosti ve smyku. Tak takto bychom mohli počítat změnu tvaru toho krouceného prvku. No tak k tomu, abychom ten napěťový stav byli schopni určit, tak musíme tady umět určit ten vnitřní účinek, musíme umět určit polární moment setrvačnosti a už víme, že maximální napětí bude na vnějším obrysu toho krouceného elementu, takže tam bude to R maximální. V našem případě by to bylo to R0, jak to tam máme poznačeno. Tak když se podíváme znovu na to, co máme řešit, když tam třeba takto
máme ten vnitřní účinek, tak kdekoliv na tom obrysu bude to smykové napětí největší v tom daném řezu. A bude vždycky ve směru tečny k tomu obrysu. To je zřejmé z toho, co jsme si odvozovali. Čili toto je to tau maximální, které se počítá podle tohoto vztahu. Takže když to tam dosadíme pro ten náš případ, tak ten vnitřní moment je stejně velký jako ten zatěžující, ten prvotní vnější účinek MK. Polární moment setrvačnosti, to si za chviličku připomeneme, jak jsme ho vypočítali. A tady máme to R0. No, jak je to teďka s tím napěťovým stavem? My jsme si říkali, že ta smyková napětí, pokud se někde vyskytují, tak se vždycky vyskytují v páru. Platil zákon sdruženosti smykových napětí. Takže jak to teďka je? Tak když tady máme na obrysu, třeba v tomto místě, elementární krychličku, tak to napětí, které jsem tady kreslil, působí v této stěně té elementární krychle. No a když bychom se podívali na tu elementární krychli ve zvětšení, a teď si ji takhle nakresleme, abychom tam viděli všechny ty viditelné stěny, tak tato stěna je totožná s tím, co tady máme nakreslené. Tady jsme řekli, že působí to smykové napětí takto počítané. No a k tomu musí být sdružené smykové napětí také velikosti toho tau maximální. Takže když se na to podíváte, tak je vidět, že to je dvojosý napěťový stav. Proto jsme nemohli s tím kroucením začít dřív, než jsme dokončili hypotézy pevnosti, protože budeme potřebovat hypotézy nebo kritéria pevnosti k tomu, abychom mohli posoudit nebezpečnost toho napěťového stavu prostého smyku, jak je to u toho kroucení. Teď se nám bude všechno hodit, co jsme si už před časem připomenuli. Zejména tedy Morova kružnice, ať se dozvíme, jak to vypadá s hlavními napětími, když máme tu napjatost prostého smyku. V Morově zobrazení. Toto je smykové napětí, toto je normálové napětí, toto je počátek souřadného systému. V této stěně máme smykové napětí, my jsme ho označili tau maximální, tak třeba toto bude to tau maximální. V této sousední stěně máme stejně velké, ale opačné tau maximální. Normálová napětí v těchto dvou stěnách jsou nulová. Čili toto a toto jsou body Morovy kružnice. Tady ty dvě roviny svírají úhel pravý. Tady v tom Morově zobrazení jsme řekli a odvodili jsme si to, že to je dvojnásobný úhel, čili přímý. Takže můžeme kreslit Morovu kružnici. No a zjišťujeme, že toto je jedno hlavní napětí, druhé hlavní napětí. Sigma 1, sigma 2. Sigma 1 má velikost toho tau, já už tam nebudu psát ten index maximální, a to tam nemáme příliš mnoho těch indexů. To sigma 2 je také to tau maximální, ale s opačným znamenkem, čili minus tau.
můžeme si vzpomínat na ty hypotézy, o kterých jsme i před chvíličkou hovořili. Nebudeme už se zaobírat tou Rankinovou, Svenantovou, protože jsme zjistili, že nejsou příliš přesné. Tak se podívejme, jak bychom podle Guestovy hypotézy dimenzovali tady toho při tom kroucení. Tak připomeňme si, jak to vypadalo s tou aproximační čarou. V Huygově zobrazení toto bylo sigma 1, sigma 2. Tady byly hodnoty sigma dovolených v tahu a v tlaku stejně veliké, když to byla Guestova hypotéza. No a tak to vypadalo v prvním, ve třetím kvadrantu a tak to vypadalo v těch dalších kvadrantech. Čili toto byla podle Guesta bezpečná oblast pro dimenzování. Teď jsme v oblasti napjatosti prostého smyku, což je právě to kroucení, protože podívejte se, sigma 2 rovná se minus sigma 1, když to rozřešíme vůči tomu sigma 2. A máme tady tuto přímku. Prostý smyk. Toto je úhel 45 stupňů. Když jsme byli u té Guestovy hypotézy, tak jsme měli tau maximální, menší nebo nejvíc rovno tau dovolené a to souviselo s tím sigma dovoleným. V našem případě to tau maximální určíme už přímo z toho výpočtu, že nemusíme jít přes ta hlavní napětí. Takže to tau maximální v našem případě je kroutící moment poděleno polární moment setrvačnosti kráte R0, už to tam napíšeme jako to R maximální, je rovno, nebo lépe, aby bylo menší, než dovolená hodnota, ale smykového napětí. Tak si zase připomeňme, jak Guest stanovil tu dovolenou hodnotu smykového napětí. Je to pro jednoosý napěťový stav, kde tady máme to sigma dovolené, které jsme počítali z výrazu napětí na mezikluzu poděleno koeficient bezpečnosti. Na tom jsme se nějak domluvili, na tom koeficientu bezpečnosti pro dané namáhání součástí. No a tady v Moorově zobrazení, když toto je normálové napětí a toto je smykové napětí, můžeme kreslit to sigma dovolené a toto je ta největší Moorová kružnice, kterou můžeme psát pro napjatost mezi touto stěnou a touto stěnou, případně touto stěnou a stěnou touto. Čili to je ta největší Moorová kružnice. Vidíte, že průměr je to sigma dovolené a největší přípustná hodnota toho tau je poloměr, čili sigma dovolené poděleno 2. No a to přijde dosadit za tuto položku, takže sigma dovolené poděleno 2. No buď to je to splněno, pak to podle hypotézy Guestovy vyhoví, nebo to splněno není a potom nepracujeme přinejmenším s tím koeficientem bezpečnosti K, který jsme si tady přece vzali na začátku toho výpočtu. Tak toto by bylo třeba pro tvárné materiály a také se to poměrně často používá, tato hypotéza, protože jsme řekli, že jsme tady v kvadrantu 2. a 4. Když si připomeneme, jak by to vypadalo v Huygově experimentu, tak tady máme ještě určitou rezervu, čili v našem případě nemůžeme poddimenzovat, když to kroucení zvládáme pomocí Guestovy hypotézy. Pro tvárné materiály. Jo?
Když by to byly materiály křehké, no tak bychom využívali hypotézu Mooreovu. Také už jsme ji dneska jednou měli nakreslenou, tak si připomeňme, že toto je sigma dovolené v tahu, tak to by tam bylo sigma dovolené v tlaku. No a v tom druhém a čtvrtém kvadrantu je potom ta závislost, když toto je sigma 1, sigma 2, čili Huygeovo zobrazení, tak jsme si posledně ukazovali, že tuto závislost, tu rovnici Přímky, můžeme psát sigma 2 rovná se, no a teď by tady bylo co? Sigma dovolené v tlaku poděleno sigma dovoleným v tahu kráte sigma 1 minus sigma dovolené v tlaku, či tato rovnice. No a ten napěťový stav prostého smyku, to už jsme viděli, že to je pod úhlem těch 45 stupňů, že to je sigma 2 rovná se minus sigma 1. No a tady jsou potom hodnoty napětí, při kterých by mohlo dojít k porušení. Tak to je pro případ, že sigma dovolené v tlaku je podstatně větší než sigma dovolené v tahu, což by bylo splněno pro ty materiály křehké. Vzpomeňme si, jak jsme tady trápili tu křídu a kroutili ji, jak to praskalo v tom úhlu zhruba 45 stupňů. Teď si to můžeme vysvětlit tím, že nám to praská u těch křehkých materiálů tam v těch rovinách, kde je největší tahové napětí normálové. Že? Toto je ta rovina, kde je největší smykové napětí, tak toto máme 90 stupňů. V tom reálu, na té křídě jsme to měli v úhlu 45 stupňů. A dostali jsme se na toto napětí. Pojďme na další hypotézu a jak to vypadá s ní, když se uvažuje o kroucení. To by byla ta Beltramiho hypotéza. Tam jsme si řekli, že sigma redukované podle Beltramiho hypotézy se dá počítat z výrazu odmocnina. A teď jsou tam kvadráty těch napětí. Sigma 1 na druhou minus 2x Poissonovo číslo sigma 1, sigma 2 plus sigma 2 na druhou. No a že ta podmínka pevnosti je sigma redukované, že se nejvýš může rovnat, lépe, aby bylo menší než sigma dovolené. Tak toto známe. Ty hodnoty sigma 1 a sigma 2 si lehce stanovíme, když umíme Mooreovu kružnici. Čili to sigma 1 je tau maximální v našem případě, čili toto je zase to tau, toto je minus tau a toto bude to tau. Takže když je to v kvadrátu, tak to bude takto. Minus 2 mí. A když tady je na ten minus a tady součinu další minus, tak to bude plus. Takže tau na druhou plus 2 mí tau na druhou plus minus tau v závorce na druhou, zase plus tau na druhou a pod odmocninou. Takže teď se tam dosadí za to, co jsme získali před chvíličkou při tom odvození. Dostáváme konkrétní hodnotu toho sigma redukované podle Beltramiho, no a zkoumáme, jestli je to skutečně menší nebo nejvíc rovno dovolenému napětí. Tak by to vypadalo ta kontrola podle Beltramiho hypotézy.
No my jsme si řekli, že nejpřesnější z těch hypotéz je hypotéza Huber-Mises-Henkeova a že platí právě až do té meze, že to sigma střední, když se počítá sigma 1 plus sigma 2 plus sigma 3 poděleno 3, až do té meze, kdy to je rovno 0. Mělo to být záporné. No a už jsme si dneska jednou připomínali, když to sigma 3 je nulové, tak nulové je to tenkrát, když sigma 1 se rovná minus sigma 2, nebo sigma 2 rovná se minus sigma 1. Takže to kroucení jsme schopni z hlediska dimenzování zvládnout nejlépe pomocí té hypotézy Huber-Mises-Henkeovy. Takže si tady napíšeme HMH, hypotéza sigma redukované podle Hubera, Misese a Henkeho rovná se sigma 1 na druhou minus sigma 1 sigma 2 plus sigma 2 na druhou a má to být menší nebo nejvýš rovno sigma dovolenému. Tak zase budeme dosazovat za sigma 1 tau, za sigma 2 minus tau, že budeme tady mít výraz tau na druhou plus tau na druhou plus tau na druhou, což je odmocnina ze 3 krát tau je menší nebo nejvýš rovno sigma dovolenému. No. Takže když toto je to největší smykové napětí, tak má být menší nebo nejvýš rovno sigma dovolené lomeno odmocnina ze 3. Toto bychom mohli podle té hypotézy Huber-Mises-Henkeovy označit jako tau dovolené podle HMH. Sigma dovolené lomeno odmocnina ze 3. Což je tak asi 1 lomeno 1,7 a tak dál. Když se podíváme na to sigma dovolené a tau dovolené pro Guestovou hypotézu, tak to byla právě polovina. Čili vidíme, že si můžeme dovolit více, než jsme si mohli dovolit, když jsme počítali podle Guestovy hypotézy. Tam to bylo sigma dovolené lomeno 2, tady je to sigma dovolené lomeno odmocninou ze 3. Čili vyšší hodnota toho tau dovoleného. Tak to jsme zvládli dimenzování při kroucení. Znovu připomínám, že to, co jsme si tady dneska odvodili, platí jenom pro kruhové průřezy, případně pro mezikruhové průřezy. Čili to, co se váže ke kroucení třeba trubek, tak to zvládneme. Ale kdybychom chtěli počítat napěťový stav při kroucení třeba už takovéhoto jednoduchého obdélníkového průřezu, tak to podle té teorie, kterou jsme si dneska ukázali a odvodili, počítat nemůžeme. Tak já vám to tady takto silně přeškrtnu, že kroucení nekruhových průřezů je potom podstatně komplikovanější záležitost než kroucení kruhových a mezikruhových průřezů. Tam se to rozlišuje na kroucení nekruhových průřezů masivních, uzavřených tenkostěných a otevřených tenkostěných, což by mohlo vypadat třeba velmi podobně s tím, že by to někde bylo přerušeno. Tak, to je také v té oblasti, kde bychom to nepočítali, nemohli počítat podle toho, co jsme si řekli. Takže toto je značně komplikovanější záležitost, než jak jsme o tom dneska hovořili. No teď se kousíček vraťme k tomu, o čem jsme dneska si ještě něco neřekli, ale už to máme dopředu odpřednášeno.
a to jsou ty polární momenty setrvačnosti těch ploch příčných řezů. Čili z definice, jak jsme to tady měli napsáno, je to integrál přes celou plochu příčného řezu r² kráte ds. Mohli bychom se odkázat na to, co už jsme jednou dělali, ale ať to máte v souvislosti, tak si tady ukážeme, jak se ten polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu vypočítá. Tak budeme vycházet z tohoto vztahu. Připomeňme si ještě jednou ten průřez, pro který to děláme. Takto jsme tam mohli mít tu plošku ds. Toto byl ten pól a polární moment setrvačnosti je integrál přes plochu příčného řezu z výrazu r² kráte ds. Abychom se s tím výpočtem zbytečně netrápili, tak si uvědomme, že ta vzdálenost r je pořád stejně velká pro takovouto plochu mezikruží. Takže to ds v našem případě můžeme nahradit. Délka toho obrysu je 2πr. No a když to násobíme tím nekonečně malým dr, tak máme právě tu elementární plošku takovéhoto mezikruží. No a teď už to stačí jenom překřtít z hlediska té nezávislé proměnné. Tak když bychom zůstali při tom R0 jako největší hodnotu, nejmenší hodnota toho R je 0, tak by to bylo od 0 do R0. No a je to jednoduchý integrál, který by po dosazení dal výraz pi lomeno 32 kráte, no a když by toto bylo označeno jako d0, tak by tady bylo d0 na čtvrtou. Tak to je výraz pro ten polární moment setrvačnosti takovéto plné plochy. No, ukážeme si to hnedka i pro takovýto průřez. Kdybychom si toto označili třeba jako průměr D1, toto jako průměr D2, tak bychom k tomuto pólu počítali polární moment setrvačnosti z výrazu pi lomeno 32 a užívali bychom to, co jsme si tam v uvozovkách označili jako jakýsi princip superpozice, už když jsme hovořili o těch osových momentech setrvačnosti. Čili nejdříve bychom to udělali pro tu plochu, která je bez toho vnitřního otvoru. To by bylo to pi lomeno 32 kráte d2 na čtvrtou. No a od toho bychom odečítali vliv toho, co tam není. Čili minus d1 na čtvrtou. No teď si myslím, že už známe všecko pro to, abychom mohli si nějaký jednodušší příklad ukázat. Víme, jak počítat napětí, víme, jak počítat úhel zkroucení, tak si nakreslíme nějakou úlohu, kde to můžeme využít. Tak bude to třeba z levé strany vetknuté, toto je střednice
bude to mít takovýto průřez, průměr D, a teď to bude nějakým způsobem namáhané, takže bychom si třeba takto zadali kroutící moment třeba 2 NK, tady bude třeba jenom 1 NK, tak to by bylo zase třeba 2 NK. Ať to není všechno v jednom smyslu otáčení, tak tady budou třeba 4 NK a tady třeba ještě 1 MK. A toto by byly rozměry A, B, C, E a F třeba. No a formálně by to mohlo být zadáno tak, že známe geometrii té úlohy, to znamená ty rozměry A, B, C, E a F, že známe také průřez, čili ten průměr D. Víme, kolik ten materiál snese z hlediska napětí, čili toto je sigma dovolené. Kdybychom chtěli počítat deformace, tak bychom mohli chtít znát ještě modul pružnosti vztahu a Poissonové číslo, abychom znali také modul pružnosti ve smíku G. Z toho vyplývá to G. No a určit bychom mohli chtít, zda nám to pevnostně vyhoví, čili otázka po pevnostní kontrole. A pak bychom mohli chtít znát úhel zkroucení třeba v tomto místě třeba velké B. No tak k tomu, abychom mohli psát pevnostní kontrolu, tak musíme vědět, kde najít maximální smykové napětí. No a to tak na první pohled se nedaří, že? Protože víme, že tau počítáme z výrazu vnitřní kroutící moment poděleno polární moment setrvačnosti krát je vzdálenost od pólu. Když bude potřeba najít tau maximální, abychom mohli dimenzovat nebo kontrolovat pevnostně, no tak musíme vědět, kde je maximální hodnota toho vnitřního kroutícího momentu. Polární momenty nám potíže dělat nebudeme, to jsme se před chvíličkou ubezpečili, že to umíme počítat. A největší hodnota toho R je kdekoliv tady na tom obrysu. Čili tady nám stačí dosadit D,5. Také drobný problém je v tom, kde je ten největší vnitřní účinek. K tomu si budeme muset vykreslit průběh toho vnitřního účinku, toho kroutícího momentu. Takže to budeme kreslit v tomto obrázku. Tady je ten MK vnitřní. A bude to zřejmě v těch jednotlivých úsecích
odlišné. Odkud získáme velikost toho vnitřního účinku? Zase z Eulerovy metody řezu. Čili budeme muset jeden řez volit v tomto úseku, kde je vzdálenost mezi těmi zátěžnými účinky F. Tady je první eulerovský řez, tady druhý, tady třetí, čtvrtý a pátý eulerovský řez. Když neuvažujeme vliv vlastní tíhy, a to neuvažujeme, když bereme v potaz jenom to kroucení, tak to bude v podstatě jednoduché, tak když bychom si tady mysleli ten řez a kdybychom si to pro začátek nakreslili, tady jsme řekli, že je 2 mk velikost toho vnějšího zátěžného účinku, no tak ten vnitřní v tomto místě bude stejně velký s tím, čím jsme to zatěžovali. Takže v tomto úseku to bude dvojnásobek toho mk. Když bychom se podívali na tuto část a nakreslili si ji, tak tady budeme mít 2 mk jako prvotní vnější účinek na té vzdálenosti F. Máme jenom 1 mk. No a tady v tomto místě, kdekoliv v tom rozpětí E, hledáme vnitřní účinek. Zase bychom zjistili, že bude takto veliký a že bude vyrovnávat vliv těchto dvou, čili 3. To je průběh toho vnitřního účinku v té délce úseku E. Pak bychom se dostali do toho třetího eulerovského řezu. Zase, když bychom si to tady nakreslili, tak tady máme 2 mk, tady máme jenom 1 mk, tady jsme si dali zase 2 mk, je to všechno ve stejném smyslu. Tak teďka hledáme v tomto řezu ten vnitřní účinek, takže máme 2 plus 1 je 3, plus 2 je 5, takže tady bude 5 mk, tady jsme měli 3 mk, tady jsme měli 2 mk jako vnitřní účinky. Teď to prodloužíme až do toho úseku, kde máme čtvrtý eulerovský řez. Tady máme ovšem prvotní vnější zátěžní účinek velikosti 4 mk. Dostali jsme se tedy na hodnotu 1 kroutícího momentu v celém tomto úseku. No a když máme ten úsek pátý a ve stejném smyslu jako působiště 4 mk se tady odebírá ještě 1 mk, tak bychom zjistili, že tady ten kroutící moment vnitřní je nulový. Čili není to tak, že by nutně tady musela být nějaká reakční hodnota. Že tyto momenty to drží v rovnováze, čili to vetknutí v našem případě je jenom formální. Ono, kdyby tam nebylo, tak se nic nebude dít, bude to v klidu. Celá ta součást. Takže toto je průběh kroutícího momentu jako vnitřního účinku po délce té řešené součásti. No a teď potřebujeme určit toto, to už známe. V našem případě je to těch 5 mk. No a tím je nám dostupná hodnota toho tau maximálního. A teď nastupuje hypotéza pevnosti, to dvojosý napěťový stav. No a kdybychom podle Guestovy hypotézy dimenzovali, no tak toto bychom srovnávali s tím sigma dovolené lomeno 2. To, co jsme tady napočítali, může být nejvýš rovno sigma
dovolené lomeno 2. Když bychom počítali podle přesnější, tady jsme to měli napsáno HMH hypotézy, tak bychom měli sigma dovolené lomeno odmocnina ze 3. Tuto hodnotu bychom srovnávali s touto hodnotou. Tak tím jsme si odpověděli v podstatě na první část té otázky. Pevnostní kontrola. Jak by to bylo teďka s tím úhlem zkroucení v bodě B? Tak mohli bychom počítat 2 způsoby. Buď to bychom určili to pomocí metody superpozice deformací, tím, že bychom si to rozdělili na těch 1, 2, 3, 4, 5 dílčích úloh. Já to tady aspoň načrtnu, jak by to mohlo vypadat. Tak první dílčí úloha by byla třeba celá délka. Tady by byl takto zátěžný účinek 2mk. Druhá dílčí úloha, zase délka, to je součástí stejná, a jenom v té vzdálenosti a plus b plus c plus e by působil takto ten vnější účinek. K tomu, až to vyřešíme, bychom připočítávali výsledek řešení třetí dílčí úlohy, kde v tom úseku délky a plus b plus c působí 2mk. K tomu bychom připočítávali řešení čtvrté dílčí úlohy, kde v tomto případě na úseku délky a plus b působí v opačném smyslu takto velikost 4mk. A konečně bychom měli pátou dílčí úlohu, kde nám působí už jenom jednoduchý moment mk v úseku délky a. No tak když už jsem to tady nakreslil, tak už tady k tomu dopíšeme ty vztahy. Tak delta phi v bodě B se rovná. Když jsme si odvozovali před chvíličkou vztah, že úhel skrutu souvisí s kroutícím momentem, s délkou součástí a s tuhostí při kroucení, což byl modul pružnosti G krát JP. Tak toto budeme využívat. V tomto případě na délce, která je součástí těchto délek, působí jenom tento kroutící moment, takže za to mk dosadíme 2mk jako vnitřní účinek, který tam je. Je to na délce a plus b plus c plus e plus f. To jsme řekli toto a toto. Poděleno modulem pružnosti ve smyku. Připomeňme si znovu, že to je modul pružnosti v tahu poděleno 2x1 plus Poissonové číslo a kráté JP. Ten průřez máme pořád stejný, či to se nám bude opakovat ve všech těch příspěvcích. Tak toto je řešení té první dílčí úlohy. Či mohli bychom to označit třeba delta phi B1. Ve stejném smyslu bude kroutit
tento kroutící moment z té druhé dílčí úlohy. Takže když je to ve stejném smyslu, tak přidáme toho úhlu zkroucení. Tak kroutící moment je tam teďka ten vnitřní jenom velikosti mk, když to počítáme tím principem superpozice. Délka je tady a plus b plus c plus e. Tuhost je stejná g krát jp. A toto máme delta phi v bodě b od toho druhého zátěžného účinku. Plus to, co vychází z té třetí dílčí úlohy, pořád nám to působí ve stejném smyslu, ty momenty, takže zase tam bude to plus. Velikost tohoto zátěžného účinku je 2 mk. Délka je tentokrát jenom a plus b plus c. Tuhost je stejná g krát jp. To by bylo delta phi b od toho třetího zátěžného účinku, od té třetí dílčí úlohy. Teď ovšem v té čtvrté dílčí úlohy, v té čtvrté úloze ten moment má opačný smysl otáčení. Takže bude zase snižovat na rozdíl od těch, které zvyšovaly ten úhel zkroucení. Takže tady budeme muset dát mínus z tohoto důvodu. Tady máme 4 mk. Je to na délce jenom a plus b. Tuhost nám zůstává stejná, čili g krát polární moment setrvačnosti plochy příčného řezu. No a ten poslední moment, ten je ve stejném smyslu jako ten předchozí, čili mínus. Velikost je tady mk, délka, na kterém působí, je a, tuhost je g krát je p. Čili toto by bylo delta phi v bodě b od pátého a toto by bylo delta phi v bodě b od čtvrtého zátěžného účinku. A ten úhel, který jsme tady spočetli, by byl úhel zkroucení mezi tímto bodem a tímto bodem na této délce. Takový máme času. Máme chvíli času. Takže to je jeden způsob, jak to uděláme velice rychle na základě principu superpozice. Teď bychom to mohli udělat ještě na základě tohoto obrázku, tohoto průběhu. Že? Tak tady, když je to bez vnitřního účinku, tak tady je příspěvek 0. Tady bude příspěvek, kolik jsme tam měli, 1, že? mk krát b poděleno g jp. Třeba to budeme brát s takto se známenkem plus. V tomto úseku to bude 5 mk na délce c poděleno g jp. V tomto úseku to bude 3 mk na délce e poděleno g jp. No a konečně v tom posledním to bude 2 mk na délce f poděleno g jp. Tak ty dvě hodnoty, když bychom si dali práci, tak by měly po úpravě být stejně velké, protože to je jedno, jestli to počítáme na základě
principu superpozice deformací, nebo jestli to využíváme tento vztah pro jednotlivé úseky, kde ty vnitřní úseky víme, jak jsou zatíženy těmi vnitřními kroutícími momenty.